Čau, já jsem Kryptovládě a tohle je další díl Kryptoakademie na streamu a společně se dneska vrátíme úplně na začátek. Dneska to, přátelé, nebude ani o kryptu, dneska to bude o penězích jako takových. Proč? Protože se dívám na všemožný zpravodajský pořady na média, vidím, jak v současné chvíli, kdy ekonomická situace je taková, jaká je, jsou zvaný do všech možných debat a rozhovorů lidi z Centrální národní banky, ekonomové a všichni jenom dokola opakujou, jestli je potřeba nebo není potřeba zvyšovat úrokové sazby, jestli to zamává s inflací, jak moc to s ní zamává a vlastně podle mě 90% národa vůbec neví, proč vlastně můžou úrokové sazby zamávat s inflací, jak inflace vzniká a vůbec jak vznikají peníze. A možná by bylo dobrý, když nám to neřeknou pánové a dámy z České národní banky, kdybychom si to teď společně řekli my. Jak vznikají peníze? Přátelé, se vzduchu. To, že naše prachy, ta fiat měna není absolutně ničím krytá, o tom samozřejmě se mluví, všichni to ví, od zrušení zlatého standardu, tady prostě nic takového není. Začali prostě lidi půjčovat a vlastně pracovat s prachama, který vůbec nemají. Ty se možná trošku vrátím zpátky k tomu kryptu. Všichni říkají, že krypto je vytištěný ze vzduchu, to, že se pálí nějaká energie na Bitcoinu, to, že jinak fungují jiný konsenzy u jiných kryptoměn nikdo úplně neřeší. Všichni řeknou, že to jsou prachy, které vlastně nejsou ničím krytý. Nicméně, ale ani státní peníze nejsou ničím krytý. Ty doby, kdy jste měli v ruce papírek a v hodnotě toho papírku někde v bankovních trezorech leželo nějaký zlato nebo něco podobného, ty už jsou dávno pryč. Peníze se normálně vyrábějí z něčeho. Jak? Strašně jednoduše. Prostě vytvářejí banky, u kterých máte prachy. Normální obchodní banky, u kterých vy máte svůj účet, na který vám chodí výplata. Možná máte pocit, že když jdete do banky si půjčit, chcete, dejme tomu, 1 000 000 korun, takže vám banka půjčí 1 000 000 korun ze svých rezerv a vlastně ty úroky, které platíte za tu půjčku, vlastně dáváte té bance za to, že vám ty svoje prachy půjčila a vy je vracíte. Tak to vůbec není. Samozřejmě každá obchodní banka nějaký rezervy má i u České národní banky, ale není to určitě tolik, kolik půjčujou. V naprostém reálu to funguje tak, že když přijdete do banky, zažádáte si o 1 000 000 korun, doložíte všechny potřební lejstra, banka uzná za vhodný, že jste pro ní bonitní klient, že si ten 1 000 000 zasloužíte, že ho máte šanci splatit a dávám ho, tak ve chvíli, kdy ta paní za tou přepážkou zmáčkne Enter, a na vašem účtu se ten 1 000 000 korun objeví, tak to není 1 000 000 korun, který by ta banka vzala od sebe a přesunula by ho k vám. Ty prachy se v tenhle moment vytvořily. Ten váš 1 000 000, který jste si vzali, tady do té doby vůbec nebyl. Prostě řeknou, hele, Kryptovláďa chce 1 000 000, dáme mu 1 000 000, takže se vytvoří nový 1 000 000 a ten se vám dá. I právě proto je obrovský problém. A vidíte to území, který bankrotujou, takový ty obrovský fronty u těch bankomatů, jak si chtějí všichni vybrat hotovost. Teď to začnou ty státy omezovat, že si můžete vybrat jenom určitý množství peněz a na všechny nezbyde. Proč? Protože prostě ty papírky nejsou ani fyzicky vytisklý. Ten 1 000 000, který vlastně vy jste dostali na ten svůj účet, tak ten nikde není a nemáte ho prostě odkud vytáhnout. A přesně takhle vznikají peníze, což znamená, že čím víc si lidi půjčujou, tím vzniká víc nových peněz v oběhu a tím pádem je tady větší a větší inflace. Obecně platí, že čím víc peněz spete do toho objemu, do toho systému, tak vlastně tím pádem rostou ceny. Co je inflace? Inflace je jenom to, že se zvýší množství peněz v oběhu, těch peněz je o hodně víc, ale to množství těch produktů a služeb, který si za ně můžete koupit, je pořád stejný. Tím pádem ty obchodníci začnou zdražovat, ty peníze ztrácí svoji hodnotu a tady nám vzniká ta inflace. Proto dneska máme obrovskou inflaci, protože jsme pumpovali do systému prachy při koronakrizi a nechci vůbec tady být soudce a říkat, jestli to bylo dobře nebo to bylo špatně. Nicméně přesně tohle je ten důsledek. Ve chvíli, kdy začnete do systému pumpovat velké množství peněz, ale vlastně ten objem zboží a služeb zůstává stejný, tak prostě ty prachy ztrácí na hodnotě a pak máte inflaci klidně dvouciferný číslo a to není úplně dobře. To znamená, že když jsou nízký úrokový sazby, lidi jsou motivovaní si půjčovat, když můžete mít hypotéku za 1, za 2%, tak prostě si po ní šáhnete. Takže když se daří, banky mají nízký úroky, lidi
jsou motivovaní si půjčovat a chodí do té banky. A každý jeden člověk, který si tam půjčí peníze, tak vlastně ty peníze vytvoří. To znamená, že čím víc lidí se hrne k té přepážce v té bance a chce půjčit, tak tím víc nových peněz vzniká. Tím pádem je víc nových peněz v objemu, ale nevznikají rychle nový baráky, nemáte víc hřebenů, víc bod, já nevím čeho všeho. Nemáte tady víc kadeřníků a umělců a lékařů, já nevím koho všeho. A prostě ty peníze začnou ztrácet na hodnotě. Proto právě v té chvíli, kdy je takhle obrovská inflace, tak je potřeba ty lidi demotivovat k tomu, aby si ty peníze půjčovali, to znamená, aby se těch nových peněz vymýšlelo. To není ani tištění, to je prostě vymýšlení, protože to neprojede žádnou mašinou, prostě najednou a jsou prachy. Takže zvýšíte úrokové sazby, tím pádem lidi si přestanou půjčovat, možná začnou víc ty prachy vracet, protože tím, jak ty prachy vracíte, tak je opět likvidujete. Zase té bance nedáváte. Není to tak, že si půjčíte 1 000 000 korun, ta banka vytvoří z ničeho 1 000 000, ten vám dá a když ji ho budete vracet, tak ji vlastně zůstane někde v pokladně. Ty dluhy, kteří se splácejí, tak vlastně ty peníze likvidujou. Kdyby jsme se teď všichni rozhodli, že půjdeme poplatit svoje dluhy, což jasně je nereálný, ale kdyby se to v nějaký jako sci fiction budoucnosti stalo a všichni bychom ještě vrátit svoje dluhy, tak bychom vlastně žádné peníze neměli, protože většina z nich by zanikla, protože každý dluh při jeho splácení se ty peníze prostě ruší a zase se jako rozplynou ve vzduchu. Stejně jako z ničeho se ve vzduchu zhmotní, tak při vracení těch půjček se ve vzduchu prostě zase jako hezky rozplynou a čekají na dalšího pepíka, který se postaví do banky a bude si chtít půjčit peníze. Právě proto se kvůli snižování inflace zvyšují úrokové sazby, aby lidi byli motivováni ty peníze vracet a nepůjčovat si další. Až tady bude dobře, zjistíme, že je málo peněz v oběhu, tak co se stane, banky opět srazí úrokové sazby na minimum a všichni zase půjdeme a budeme si půjčovat peníze. Takže prosím vás, ty prachy, které máte, doopravdy neexistují. Dneska už dávno jedeme na tom, že jsme dohodnutí, že ten zelený papírek má prostě hodnotu 100 korun a jste si schopni za těch 100 korun něco koupit. To už je úplně jediný, co státní peníze mají. Je to jenom důvěra v to a velké množství lidí, kteří jsou domluveni na tom, že tohle budou používat jako platidlo. Kdyby jsme dneska všechny koruny vyhodili a šli jsme platit kamenama, je to úplně to samé. Takže když vám někdo bude říkat, že za kryptem nic nestojí, že vlastně krypto jsou jako nějaký nereální peníze, tak když si to dáte na misku vah s tím naším ekonomickým modelem, to, s čím žijeme a to, do jakých finančních, ekonomických situací se dostáváme, tak ono tam úplně není moc rozdílů. Krypto je elektronický stejně jako vaše prachy, protože jsme si řekli, že jsou za vteřinu takhle vytvořený, ale nejsou fyzický. A když se všichni půjdeme postavit k bankomatům a budeme si chtít svoje úspory vybrat, tak se dostane tak na 20% z nás. Tak to jenom, abyste si udělali srovnání, že prachy státní nejsou o moc míň tištěný ze vzduchu, než vám třeba může připadat, že je ze vzduchu tištěný to krypto. S tím rozdílem, že u toho krypta víte, kolik těch peněz, kolik těch mincí na konci bude, jakým způsobem se budou uvolňovat, zatímco u těch státních peněz vám to nikdo neřekne, jenom centrální banka má nějaký svoje páky, jak může tu měnovou politiku a to řízení toho toku těch peněz nějakým způsobem řídit, ale stejně je to v důsledku prostě závislý na těch lidech, kteří si chodí půjčovat a na těch obchodních bankách. Kdyby se někdo rozhodl, že jsme se všichni dohodli, jestli tady půjdeme prostě napůjčovat do banky i za ty otřesné úroky, které dneska jsou, tak vlastně tu inflaci akorát zase prodloužíme, zvýšíme, protože zase natiskneme další peníze. Prostě státní prachy jsou tištěný ze vzduchu. Mějte se fajn.